Efeským 1, 4 až 5. V něm nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bez poskvrny před jeho tváří. Ve své lásce nás předem určil, abychom rozhodnutím jeho dobroty byli skrze Ježíše Krista přijati za syny. Amen. Tak vidíte, vyvolení, Bůh nás v něm již před stvořením světa vyvolil a vyvolení je i takové volání z nebeského království skrze slovo Pánovo, které přišlo do našeho srdce, co jsme mohli slyšet, takže on si nás i povolal a teď vyvolil a teď je důležité, jestli my, kteří jsme už poznali tu pravdu a dali jsme se na tu cestu, rozhodli, jestli opravdu přijímáme to povolání, které Bůh nám dal. Protože vyvolení z překladu řeckého se týká božího výběru lidí v Kristu, aby byli v jeho očích svatí a bezúhonní. Amen. A to je to, co jsem řekla, že to není, že jsme něco mimořádného, nebo že jenom my jsme ti vyvolení a ostatní ne, ale toto vyvolení je naprogramováno skrze dílo kříže Pána Ježíše Krista pro každého člověka, pro každou tuto duši v člověku, která je na této zemi a byla a bude. Takže 2. Tesalonickým 2.13 až ta druhá polovina verše. Ten vás od počátku vyvolil, abyste skrze posvěcení duchem a víru v pravdu byli spaseni. Všimněte si, je tam posvěcení duchem. Takže když opravdu Bůh nás vyvolil a povolal si tě, aby si mu sloužil, protože každý jeden v sobě máte určitý dar, schopnosti už jste měli dané, než jste ji uvěřili a ještě další přichází nebo v sobě rozvíjíte, tak je dobré vědět, že skrze Ducha Svatého nás Pán chce posvětit, abychom tou vírou a pravdou a docházeli do cíle spasení. Já jsem si i napsala, co je to spasení, definici, abychom to slovo pro někoho může být takový už buď takový jednoduchý, nebo zprofanovaný, anebo už to nemusí tak sebrat prostě vážně, tak bych chtěla tu hloubku tohoto slova spasení říci, co to je. Spasení je cesta a proces života, která nás vede do velké a dobré budoucnosti s cílem věčného života. Slovo spasení má velice obrovský a rozsáhlý pojem. Aspoň maličko si řekneme, co to znamená, protože to se nedá všechno popsat, prostě ani říct. Takže já jsem si to použila z biblického slovníku. Spasení je označení jakéhokoliv milostivého vysvobození, způsobeného Bohem, zvláště však vysvobození z hříchu a jejich důsledku. Spasení obsahuje také pojmy prostorný, rozsáhlý, široký, vítí bez překážky, volnost, vysvobozen z nebezpečí, z neštěstí, pomoc, být vyproštěn, záchrany, uzdravení, záchrana od smrti, z nemocí, vejít do Božího království, spasitelné umění na odpuštění hříchu a podobně. Takže vidíte, že o tom mluvím, o tom vyvolení, že když jdeme do toho spasení, tak je to hlavně i vyznáním samozřejmě, ale je to opravdu o našem rozhodnutí a usilovnosti, protože spasení a znovuzrození jsme si vůbec nezasloužili. Nijak se nemuseli žádným skutkem přičinit, je to dar milosti Boží. A aby jsme pochopili ještě, co je to ten dar milosti, tak jsem se napsala definici milosti, abychom se znovu v tomto taky pozbudili, protože milost je Boží schopnost, která přijde skrze víru a zadarmo jako dar. To jsme si taky nezasloužili. Proto i máme takovou krásnou chválu v Prostějově, že je nová milost na každý den. Nevím, možná zpíváte to tady taky? Že je to dar, že každý den se můžu prostě naplnit novou milostí. A to je to, že je to dar, když dnešní den mi Pán přidal, tak i dnes je nová čerstvá milost a ty nemusíš řešit anebo vyčerpávat milost zítřejšího dne, ale dneska je tato milost, kterou nám Bůh dal zadarmo a tato milost tobě i mě dává uschopnění dělat to, co má být vykonáno, bez trápení a úsilí. Vidíte? Bez našeho vlastního úsilí na cestě spasení. Neboj se tedy modlit a prosit za určité situace nebo lidi, aby na to Pán vložil svoji milost. A když se modlíme i třeba milosrdenství, tak můžeš se modlit za milosrdenství, protože milosrdenství není úplně samozřejmě. To je vysoko, tak jako je nebe, tak se klene. Ale milosrdenství dává Bůh. To je, když třeba něco udělám zlého a dlouhodobě něco takhle zasévám, žiju. Takže Bůh může dát milosrdenství, když činím pokání, že milost je každý den i proto, když bych dělala zle, ale milosrdenství je to, že když Bůh toto na nás vloží, tak Bůh ti pomůže potom, protože on vždycky odpustí, když činíš pokání. Ale když člověk nemůže se zase mýlit, že když něco zle zasel, Bůh to očistí, ale můžeme tím procházet a sklízet to.
Takže pozor na to, co sejeme dneska, abychom, co budeme sklízet potom zítra, že? A když vlastně činím pokání, aby se k tomu vrátila a chci, aby prostě vím, že jsem to udělala špatně, prosím Boha, tak Bůh může na mě dát milosrdenství, že může tu setbu ode mě úplně oddělat a zastavit to, anebo mi pomůže tím zlým, co jsem si zasela, projít na jeho slávu. Amen? To je právě. Takže když aj vidíte, můžete takto prosit i za jiný lidi, když vidíte, že dělají zlé věci nebo něco, pane, prosím tě o milosrdenství na tuto situaci. Aby dokázali prostě si odpustit nebo změnit něco nebo projít tím, to je prostě taky zase široký pojem. Takže toto patří k tomu, co jsem řekla, v němž nás přestvoření světa vyvolil. Takže Bůh si nás vyvolil a povolal nás do tohoto spasení. A to není ale samozřejmost, je to všechno dar. Je to úplně, je to Boží milost, takže vyvolení je kristocentrické a to znamená, že dojde pouze v jednotě s Ježíšem Kristem, protože v něm si nás Pán vyvolil. Amen. Sám Pán Ježíš je první ze všech vyvolených Božích. Matouši 12:18 je: hle, můj služebník, jehož jsem vyvolil, můj milovaný, kterého jsem si oblíbil, je i z Izajáše. Takže toto říká Bůh o svém synu, Pánu Ježíši, a v něm, v jeho oběti, v Kristově obětní smrti, aby nás spasil z našich hříchů. V Římanům 3:23-24 všichni zřešili a jsou daleko od Boží slávy, jsou však zdarma ospravedlnění jeho milostí skrze vykoupení v Ježíši Kristu. Amen. Tady se potvrzuje to slovo, jak jsem řekla, co je to milost. Dostali jsme ji zadarmo a ona uschopní nás dělat to, co má být vykonáno bez trápení a úsilí, bez našeho vlastního úsilí na cestě spasení. Protože my nedokážeme z našich vlastních sil ani myslí prostě přijmout to, co se stalo v tomto duchovním světě. To jedině skrze pravdu a skrze tuto milost. Takže jsme ji dostali zadarmo. Já vím, že možná to slovo může být těžké, protože proti tomu to je hodně odpor. Já budu mluvit i o krvi, proto jsem tak nad tím přemýšlela, o čem mám mluvit ze začátku, opravdu se mě i nemoc dobře, protože proti tomu, když se začne posilovat duch spasení, aby jsme se v tomto pozbudili, co se týče slova, k tomu, aby jsme věděli, do čeho, nebo abychom, když to řeknu spisovně, do čeho jsme byli povoláni, tak jsme se i zhodli a i z více kazateli, že se mluví o krvi, mluví se tady o tomto, že přichází tlak. Takže ať je daleko od nás ten tlak, ale Duch Svatý potvrdí svoje slovo, to je jeho slovo. Takže ať opravdu se to v nás pečetí, protože já chci v sobě i ve vás vyvolat to, abychom se těšili už do zhromáždění, abychom záměrně nezanedbávali, nezvykli si na to, že jsme teď online, že si doma k tomu můžu dát kafe, oškrabací brambory, teď na oběd nachystat řízky a tak dále, protože nevěřím tomu, že všichni sedí a úplně se takto dívají a ti, kteří se dívají, tak já se nikoho nechci takto dotknout, ale prostě vím, že jak to chodí a na tom nic není zase tak hroznýho, ale chci říct, že uvědomme si, co pro nás Pán udělal jako obrovskou věc. Nesmíme nechat na sebe padnout tu apatii, protože to teďka všechno skrz ty média, to jsem říkala i posledně, prostě je, pořád se o tom mluví, otevřete počítač, se teď jenom na mail, hned na vás vypadnou titulky, už nemluvím o tým, já potom řeknu, jako se desty, to se jí zasmějete, ale jak jsem úplně těžce ujela, já to řeknu až při sbírce, vám řeknu, prostě to se jí zasmějete, říkám, ale bylo to trapný a jsem se potom musela stydět i před Pánem, jak jsem se nechala namotat, takže to až potom, na závěr, na odlehčení, takže opravdu chci a v sobě i ve vás, abychom si uvědomili, že v jeho oběti, v Kristově obětní smrti, aby nás spasil z našich hříchů a že to spasení, proto jsem přečetla, že to je tak široký slovo, obrovské pojmu, že prostorný, obsáhlý, široký, bez překážky, volnost, být vysvobozen, tak i toto, ať od všech těch mediálních zpráv, od toho zhonu, myšlenky, co doma, jak to bude dál, co děti, co škola, jak to bude prostě toto všechno, co vyvolává takový ten tlak toho, že nemůžeme žít úplně ten normální, pokojný, ale chceme ho žít a ten pokoj máš. Amen? Takže já už nebudu kolem toho, abych nevyvyšovala jenom to špatný. Takže vyvolení v Kristu je v prvé řadě společné. A to je proto, že Bůh nás povolal do církve. A proto chci taky říct, ano, i toto je opravdu tlak, že lidé nemůžou, Bůh nás stvořil, abychom byli ve společenství, aby byli manželé, aby byli rodiny, aby byli společenství Božího lidu, abychom byli společně. I toto byl útok právě na to, aby se lidi nezhromažďovali. Bůh nás nestvořil, abych já byla sama doma, abys byl sám doma, nebo abychom se takhle uzavírali. A já věřím, že si budeme více vážit a nejenom my, ale celkově toho, že můžeme chodit normálně do práce, že můžeme normálně chodit do církve, že se můžeme sejít, že můžete sportovat a tak dále.
že prostě takové ty věci, které nám přišly úplně automaticky, že budeme vděční za to právě, že je normální prostě život, který Bůh nám dal a můžeme za to být vděční. Protože opravdu už třeba máme některých věcí hodně, žijeme v takové společnosti, někteří si myslí, že ne, protože jim někomu nestačí to, co má, jakože pořád chce něco ještě víc a víc a tak dále, furt, jako prostě se na, jak by to řekla, honění se a to se teďka zastavilo a najednou si člověk uvědomí, že se může radovat a děkovat z toho, co vlastně má a děkovat za to. Že se stane, že někdy právě proto mnoho věcí, které máme, mnoho požehnání už materiálních, jiných, dalších, musíme se o to starat. Že? A to nám taky zabírá čas. A už není potom čas na to, aby jsme měli vztah s Pánem, abychom měli vztah společně mezi sebou a tak dál. Takže vyvolení je v prvé řadě společné, to je vyvolení lidu, slovo nás. Protože podívejte se, v něm nás, proto jsem si to tady ještě podtrhla, v tom Efeským 1, 4-5, hned je tam v něm nás. A co? V něm tebe a mě. Proto je tam to slovo množného čísla, že nás, nejenom mě nebo tebe, ale nás dohromady. Takže je to vyvolení lidu. Vyvolení jsou nazváni Kristovým tělem, jeho církví lidem náležejícímu Bohu a Kristovou nevěstou. Takže vyvolení ke spasení a svatosti je vždy jisté ze strany Boha. Vždy. Pro každého člověka. Avšak vyvolení, že přijmu já povolání a ty, je závislá už na mě a na tobě. Jestli se rozhodneš, je to na osobní víře, na živé víře v Ježíše Krista a na tom, jestli setrvávám v tom a jestli prostě jdu v jednotě s ním. To je právě to, že jdu dál. Takže vyvolení je pro každého. Bůh volá skrze Ježíše Krista Nazareckého na každého, dává tuto možnost. Mnoho z nás se postavilo na tuto cestu, rozhodlo se, ale mnoho už je někde jinde, anebo možná setrvačně se chodí do církve, nebo něco, setrvačně se modlíme, děláme věci tak, jakože je to správně, ale nemusí to tak vůbec být, že je to to, že, je to že vedu svůj život přesně ke spasení. Vyvolení ke spasení v Kristu je darováno všem a na každém z nás záleží, zda se obrátíme, zda setrváme ve víře, a to znamená, že se necháme posvěcovat, posvěcování, změnu charakteru a že nenecháme se otrhnout od naděje evangelia a boží lásky, že v ní budeme chodit. Proto budu teďka číst, co je to znakem posledních časů z Bible 2. Timoteovi 3, 1 až 9 a trošku si to rozebereme, protože Bůh nás povolal do dobrých věcí, ale jsme v posledních časech, to se teďka hodně skloňuje právě v době pandemie, ale poslední časy zahrnují celou křesťanskou éru. Akorát si můžeme teď říct, že možná, ne možná, ale že je to tak, že už se blížíme jako ke konci této éry jako milosti. No, protože Bůh, když nás tady ještě povolal, vyvolil, tak si ještě vzpomínám, jsem si vzpomněla, že Noé, že jsme byli vlastně vyvoleni a povoláni, abychom vstoupili do lodi, do té archy, která vlastně pluje po moři ve světě a máme do této lodě brát lidi, aby byli zachráněni, spaseni tím svým životním stylem. Nejenom, že jim řekneme slovo a žijeme si, co chceme. Nemůžeme si dělat, co chceme, spoustu věcí a i se modlíme, používáme svatou krev Pána Ježíše Krista, ale dneska a i ráno jsem taky musela činit pokání, úplně mě byly nějaké věci zjevené, že některé věci taky třeba dělám automaticky, protože jsem taky člověk, ale že někdy je to vlastně až arogance vůči Pánu, že si lítám někde, dělám všechno myšlenky někde jinde, pak si stoupnu a vemu svatou krev jméno a začnu bojovat duchovní boj, to je špatně. To je špatně. Úplně jsem to dneska ráno vnímala, musela jsem se za to modlit, jsem si klekla a prosila jsem Pána za odpuštění, protože já potřebuji načerpat. To je to, podejte se pod Pánovu ruku, jo, a potom se vzepřete ďáblu. Vzepřete se jak? Tím, že se mám podat, takže ne, že si budu běhat a takový normální věci, že všední, tam něco jdu vyřídit, to jdu udělat, tam tomu jdu nakoupit nebo něco a pak si myslím, že, jako, že budu... Jo, je potřeba se uklidnit, vzít tu sílu z Božího slova, mít vztah s Pánem a to prostě do tohoto se potřebujeme všichni, každý den dostávat, protože jedině toto mě pomůže, abych dokázala naplnit to vyvolení a tu práci Pánovu. Určitě by byl potom jiný život, jsem si říkala taky ano, kdyby to takhle bylo, že úplně opravdově každý den bychom toto dělali, tak by byli úplně, jsme každý jeden v jiném stavu, církev by byla v jiném stavu, nebylo by tolik nemocných, byli by lidé vysvobozováni, víc by jsme lidi ovlivňovali, prostě určitě by to tak bylo, ale do toho to spějeme. To zase nechci na vás ani na sebe uvalit nějaký pocit nějakého těžkého náboženství, to tak není. Ale protože jsem si prostě začala toto kázání chystat, takže
já se vždycky modlím, když něco dělám, aby mě to oslovovalo hlavně a i mě. A aby když něco říkám, tak já to chci taky žít samozřejmě, anebo to mám žít a potom o tom mluvit. Takže nejde něco říkat, ale něco jiného dělat. Takže toto říkám z vlastní zkušenosti teďka, že je to arogance a špýcha, když si dokážu jenom tak říct, no však já mám moc svaté krve, si můžu vzít jméno Ježíš, ale někdy je to braní jména Božího nadarmo. Tak dejme si na toto pozor a já děkuju Pánu, že mě z toho očistil, že jsem mohla činit pokání a pokračuji dál a že si na to budu muset dát pozor. Že takový ten zvoneček Ducha Svatého a vnitřního ducha, tak věřím tomu, že to bude pracovat. Jinak to prostě nejde, protože lidé nemůžou se, já o tom budu mluvit taky, že hněvat se, rozčilovat se, nadávat a hádat se a pak říct promiň, třeba tomu člověku se z někým, a pak si zase jde modlit a myslí si, že to je, ale přitom nečiní pokání. To je těžké. To je to, co jsem i taky minule říkala, také se k tomu zmíním, že učíme hodně. Je dobré říct promiň v každém případě, ale někdy nestačí promiň. A pro nás křesťany už vůbec ne. Protože když my bychom se měli správně modlit, když naše děti se pohádají, něco si na sebe nalžou nebo si prostě udělají zlé, tak nestačí potom říct promiň. Rodič by měl ty děti vést, pojď, budeme se modlit a budeme prosit Boha, ať nám to odpustí a přikryje svatou krví. Si pamatuju, naše Tereza, když byla malá, ne, já to dělat nebudu. Tak se modlí ty mami, tak já jsem to vždycky udělala, tak říkám, dobře, tak já budu modlit za tebe, ale ty, jestli s tím souhlasí, řekni amen. Tak to bylo dobrý, tak aspoň řekla amen. Pak už se to změnilo, já na takové 4 roky měla nebo 3, když je. Většinou se sourozenci můžou dohadovat nebo něco, já nevím o těch některých, kteří by byli úplně každý den v pokoji, jako takovém tom normální. Takže i toto, a toto je takový úplně jednoduchý případ, ale když to neuděláme, od začátku nenaučíme naše děti, tak to potom nebudou dělat, ani když budou dospělejší. Protože opravdu dnešní doba je taková, že i já bych si to moc přála a modlete se za to, a já jsem se vždycky modlila, když ty děti naše rostly, a neviděla jsem ještě, že to takové bude, že aby měli vždy úctu ke starším lidem a k autoritám, což dneska strašně málo je vidět, a i mezi křesťanama. Jak děti neumí ani pozdravit pořádně prostě a jiné věci, nemyslím ve škole, v církvi, jakože nemyslím všechny, ale je to hodně. Když napomenou se děti, rodičům někdo řekne, tak každý si myslí, že to jeho dítě je nejhodnější. Jo. Dneska už je to opačně, že učitel už pomalu být učitelem, to je opravdu dneska, to jsou pro mě hrdinové také. Jo. Tak jak se říká teďka, lékaři neříká, ale je to pravda, a zdravotníci a tak dále, ale opravdu dneska s dětma pracovat, to je velice taková hodně ošemetná věc, že rodiče často můžou i proti tomu, že věří dětem, že přijdou s něčím a může to být úplně jinak. Ať už je to tady v této oblasti, nebo i ve vztahové, cokoliv, prosím vás, když slyšíte na někoho, na něco, vyslechněte si vždycky tu druhou stranu. Nepřijmejte hned to, že já mám tento názor, že to tak je. To vůbec tak není. Například minule mě poslal jeden bratr zase takový prostě povídání, zase nějaký tam video o čipování, o tom očkování, prosím vás. Já říkám, to ale je hoax, to není pravda. Některé věci jsou tam totiž jakoby vystřiženy. A je tam pravdivě to, co prostě ten člověk řekl, ale pak jsou tam přidany. Jo, a já to fakt jako já nerozumím a nechápu, koho toto baví dělat. Jakože jo, samozřejmě, že někdy je to propaganda na tu stranu, někdy je to propaganda na tu, jo. Ale prostě chci říct, že dávejte si na toto pozor. A když jsem mu napsala, že to je hoax, že to je polopravda, jsem mu to vysvětlila, protože ne z mé hlavy, ale máme kolem sebe v církvích hodně moudrých lidí, kteří tomu to rozumí, a já se toho vždycky těchto lidí zeptám a poprosím, aby mě na to dali nějakou prostě, abych dokázala toto říct. Víte, když to ještě, to teďka můžu taky říct, dejte si na to pozor, protože opravdu i toto je šíření lží. A já, když toto budu dál posílat, tak já vlastně se stanu šířitelem lží. Takže já už si na toto dávám moc pozor, vlastně degraduju a ty taky, když to pošleš, tak svojí osobnostím. Jo, to je jedno, jestli jsi vzdělaný, že máš vysokoškolská, nebo někde já to dostávám i od vysokoškoláku, to je úplně jedno, tady na tom to nezáleží, ale úplně si tím degradujeme autoritu, protože já jsem šířitelem lží a ještě když máme vliv jakože v církvi a lidi kolem, tak oni to můžou vzít vážně, když to říká, že? A takže já vlastně něco nesu, co není pravda. A proto i ve Efeským je, dejte si pozor, nelžete i sami sobě. A pak mě ten bratr napsal, no dobře, ale tak čemu mám teda věřit? Co je pravda? Říkám Boží slovo. Co můžeš, jako, co já tady budu rozšroubovat, no já to už ani nechci právě, ale říkám, zase je to tady, jo. Nebojte se toho prostě ještě, jakože toto aj vytváří strach. Toto není, co nese pokoj. Co máme, co je i v Biblii, nebudu to všechno hledat, protože mě to teď napadá, nemám to napsané, já nepamatuju si přesně, kde to je, ale víme, že v Biblii je napsáno, že pokud to záleží na vás, tak prostě ať neseme ten pokoj.
A toto nenese určitě pokoj, že? Prostě nešířme ty lži, nespolupracujme s tímto, ale šířme tuto pravdu. Takže teď půjdeme k tomu právě, abychom chodili v lásce Kristově, tak si přečteme ten opak, co říká Boží slovo, 2. Timoteova 3, 1 až 9. Poukazuje na to, že toto slovo je pro křesťany. A to také bych chtěla říct, že my můžeme věci posoudit i co jsou ve světě, ale hlavně každý jeden sám v sobě a na sobě máme odsoudit ten hřích. Protože všimla jsem si, že někteří lidé často, i kazatelé, učitelé, poukazují, že tam ten zpěvák, tam ten má takový děti, to dělá na toto. Pozor, já nejsou od toho povolaná, ani ty, abychom soudili a odsuzovali lidi ve světě, jak žijí, co dělají. To není v mé kompetenci. A za to taky můžu jednou před pánem stát. Ty, podívej se, a já už někdy taky něco tak na mě přijím, tak si řeknu, ne. Já chci milost, tak já ji musím dát i tomu druhému. A my hlavně v církvi máme mezi sebou se budovat, sami sebe prostě očišťovat a odsoudit svůj vlastní hřích a ne se starat do druhých lidí, co jak dělá. Já mám samozřejmě varovat svoje děti, můžu říct za to, to má špatně vliv tady ta star, jo, nedívej se na to, nebo ten film není dobrý, může ovlivnit tvůj život a tak dál, ale já nemám právo mluvit o tom, jak ta hvězda vychovává svoje děti a jak tam střídá partnery a co dělá. To není v mé kompetenci. Rozumíte mě, o čem mluvím? To ani v každém jednom, kdo je prostě věřící a znovu zrozený křesťan obzvlášť. Takže 2. Timoteovi 3, 1 až 9. Toto však věz, že v posledních dnech nastanou těžké časy. Lidé budou sobečtí, chtiví peněz, nebo chamtiví, záleží, jaké máte překlady, chlubiví, nebo pyšní, domýšliví, rouhaví, rodičů neposlušní, nevděční, nesvatí, bezcitní, nesmířliví, pomlouvační, nevázaní, hrubí, nepřátelští k dobrému, zrádní, lehkomyslní, nadutí, milující rozkoš spíše než milujícího Boha, budou mít vnější formu zbožnosti, ale její moc jim bude cizí, od takových se odvracej. K ním patří, ale já bych chtěla tady ještě osmý verš hlavně, jako je Janés a Jambrés, postavili se proti Mojžíšovi a tak se tito lidé stavějí proti pravdě. Jsou to lidé se zvrácenou myslí, neosvědčení ve víře, ale dále nepostoupí, neboť jejich nerozum bude všem zřejmý, jako byl i nerozum o něch dvou. Amen. Toto, když už sami čteme, tak to vidíme, je to kolem nás, dobře, ale hrozný je to, když je to v církvi. A proto, když jsem mluvila ze začátku o tom vyvolení, tak mnoha z nás, jsme z mnoha z těchto věcí, byli obráceni. Ale je těžké vidět, že někteří lidé, a už ani ve sboru nejsou, někteří už ani nežijí, a někteří z nás prostě tady ještě s některými těmito věcmi se začínáme do toho třeba navracet. A nebo že to bylo jenom potlačené, že člověk se nenechal z tohoto vysvobodit. Jo, toto jsou velice vážné věci, ale to je to, co jsem řekla, že si člověk vyvolení může vyvolit, že teda jakože rozhodnout, ale už na mě záleží, jestli půjdu dál po té cestě spasení. A tady si teďka některé verše víc rozebereme, protože poslední dny jsou charakterizovány všeobecným vzrůstem zla ve světě, zhroucením morálních norem a zmnožením falešných věřících i v církvi. Proto jsem mluvila o těch videách a takové hrůzné věci, neposílejte si to, protože i toto je falešný. Některé jsou falešné proroctví, mnoha je, jo? Je tady falešné věci, samozřejmě potřeba se za to modlit. Jo? A proto řeknu, a to jsem taky z toho musela činit pokání, jak vám řeknu pak to svědectví, až bude sbírka. Takže poslední dny, a co tady je, sobeckost, jo? Když se podíváme, je jeden z hříchů, co Pavel popisuje v těchto verších. Sobectví, sebeláska a soběstřednost, to jsou tady tyto tři charakterové nebo démonické síly, napřed, jo, že se to posiluje potom, jsou kořeny navazující na další hříchy nelásky. A je, že mnohým láska vychladne. Je to opravdu, toto slovo je pro křesťany, protože tady je, že se budeme tvářit vnější formou zbožnosti, ale bude nám přitom to cizí, žít s pánem ten život. Jo? Nebo že budeme tady zrádní, budou ještě tady je dále potom, no přečtu to dál potom, ať se do toho nezamotám. Bez lásky. Řecké slovo říká bez lásky úplně, když to tak jako zase já to nebudu říkat to slovo, ale chci říct, co to slovo znamená. Bez lásky je, že děti nebudou poslouchat rodiče, to je ono, muži a ženy bez lásky,
to se stahuje na to, co se překládá řecky, že bez rodinné lásky. To pak na tím je potřeba více, protože i v církvích začíná být normální, že muž odejde od rodiny, nebo žena najde si někoho jiného a toto je tady toto přesně. Takže v řečtině toto je úplně, že bez té rodinné lásky, že lidé nedostatek pocitu přirozené lásky, že i ženy, ani církví, například matky, jsou bezcitné vůči dětem, nebo není problém, aby znovu zrozená křesťanka, nemyslím, jo, nebo že se stane, že je zlá na své dítě, nebo nemá tu lásku, ani že si nechají děti vzít na jako potrat, jo, opouští děti, zanedbávají péči, odpouštějí prostě rodiny či děti, které zanedbávají péči i o své staré rodiče. Jo, že, že nezajímají úplně rodiče. Jasně, že jsou někdy situace, kdy musíte dát do pečovatelského a tak dál, to nebudu řešit, my taky něco podobného řešíme, ale já se chci, že úplně nezájem nemluvit s nimi ani, nepomáhat jim, být na ně naštvaní, toto neexistuje, aby toto vůbec v křesťanech bylo. A je to tak. Já radši tam ani nendu, já je nepotřebuju a tak dále. Jako, že někteří lidé to berou až extrémně, familiární duchové, radši od nich pryč a tak dál. To je tvrdost. To je velice špatné. Takže bez lásky. O tom a mluvím, že je to pro nás, pro křesťany, když se mluví o těch posledních časech. I tady je vlastně charakter lidí v posledních časech, je název i co se týče v Biblii. Takže muži a ženy se stanou milovníky peněz. To pořád mluvím o tom, co je to v té řečtině. Jo? Radovánek tak, že budou uskutečňovat svoje sobecké touhy. A jsme tady u toho zase, že sobectví je kořenem z toho, soběstřednost. Toto všechno je kořenem toho, že potom můžeme dělat ty další zlé věci. Budou více brutálními a budou opouštět své děti. A vidíme to na denním pořádku za těch 30 let. Je to smutný. Jakože 20 let manželé třeba něco budují, to jsem slyšela, když to kázali i pastoři i v Maďarsku. 20 let něco budují, bojují za to, modlí se, jsou šťastní, pak jenom klidně řekne šmahem ruky a my jsme se stejně nikdy neměli rádi a my jsme neměli být spolu a to vůbec není a to není pravda. To je takový zatemnění a to jsou právě ty poslední časy, které se takto prokazují. A to je to, že nás slovo Boží varuje. Abychom si dávali právě pozor. Proto chci o tomto mluvit, abychom se z tohoto obraceli, dávali pozor, protože Bůh nám dává tu ochranu hranici skrze krev Ježíše Krista, když se tak modlíme, ale hlavně, když se podáváme pod tu mocnou ruku Boží, tak Bůh bude jednat. Bůh nebude jednat, že já si budu dělat, co chci, a potom se budu modlit, tak to potom je těžký. Děti neoklamete v rodině. Vůbec. Děti sami nejvíce doma vidí, co dělají rodiče, jestli se modlí, jestli předkládají žádosti Bohu, jestli i když se rodiče pohádají, jestli se umí jeden druhému omluvit, jestli umí z toho činit pokání. Toto všechno zaseváte do budoucnosti svých dětí a potom z nich budou tito dospělí lidé. A dneska, když budeme hodně dětem uhýbat, budeme z nich dělat tyto soběstředné lidi, tak budou nesnesitelní i v práci, i u druhých lidí. Nechávejte jim různou, prostě otevírejte dveře tak, aby věděli, co kdy můžou, i co se týče práce, studie a tak. Prostě je to moc důležitý. A toto patří k tomu. To je všechno právě, že musíme si dát pozor, že se nemůžeme tvářit jako zbožní, protože na dětech to potom nejvíce poznáme, jestli rádi chodí. Proto to tak je, že spoustu mladých lidí potom se chytne a jde do světa. Nebo když žijeme nějaký urputný náboženský život, že dětem nedáme ani dýchat, to taky není správně. Prostě mět v tom, to zdraví, takový prostě zdravý vidění, a to může dát jedině Pán. Skrze jeho moudrost, rozumnost a ducha zjevení. Jinak to nepůjde. Takže pokud chceme rodiče udržet zdravou rodinu a vy, který ještě budete mít, že jste tady ještě někteří mladí, svobodní, tak Pavel, tady je, mám tady napsáno, že v složité době musíme je zaštítit neporušitelnými hodnotami společnosti. Neporušitelnými. Protože to, co tady žijeme, my žijeme v porušitelném světě, ale neporušitelná hodnota je právě Boží království, Boží slovo. To nikdy nepomíne. A to je ono. Musíme my a i těm našim dětem dát to Boží plán pro rodinu. A Boží plán je úplně jiný, než je v dnešní době. 5. verš. Budou se tvářit jako zbožní. Pavel mluví o křesťanech, kteří se zdají být zbožní, náboženští, jakože vidíš, že já říkáš si toto, jo, ale nepředstavují Boží moc, která osvobozuje od sobeckosti a nemorálnosti. Takoví tolerují nemorálnost a další kompromisy vůči Božímu slovu. Ano, nemůžeme dělat kompromisy vůči Božímu slovu, nebo tak, a ten si dělá, co chce, to mě nezajímá. To takhle taky nejde. No, protože v 8. verši přečteme si, odporují pravdě.
Falešní učitelé v církvi svým jednáním a učením často odporují nebo mají nezájem k základním pravdám evangelia. Mluvím všeobecně. Pokud prostě víme nějaké věci, které se dějí v církvi a je to špatné a před Bohem je to totální hřích, musíme na to reagovat každý jeden a musíme na to kázat. A to dneska není moc populární. Není moc populární mluvit o sexualitě, co se týče nečistoty, o hledění na pornografii, prostě dívat se na něco, co se nemám, představy, koketování, sprostý slova, dvojsmyslný řeči, dvojsmyslný vtipy a takové mluvení, to jako dneska taky je to normální. A myslíte, že potom, když takhle nebo na úkor někoho se posmívat, zasmát, že to Bůh bude žehnat, když se budu modlit, nebo když budu potom právě ve jménu Ježíše něco od sebe vyhánět? To jenom tomu zlému otevíráme dveře a ten se musí smát. Pak právě děláme ty náboženské věci, že jsme jako zbožní, tváříme se, ale není tam vidět ta moc. Protože moc se nemůže projevit. Moc, víra, láska, to všechno patří jedno k druhému. A kde se projevuje Boží láska, tam nemůžou tyto věci prostě vůbec být. To tam neobstojí. Takže a proto tady jsem si napsala i ten 12. verš, protože a když jsem tady ještě se vrátím k tomu 8, odporují nebo nemají, mají nezájem k základním pravdám, takoví lidé se i vyhýbají, aby prostě mluvili jasně a v pravdě. A když se stane tady verš 12, ti, kteří chtějí žít zbožně, co jsem četla, tak je zakusí pronásledování, oddanost božím normám, zahrnuje neustále rozhodování, nečinit kompromisy se svou vírou. A je potřeba, že budou čelit posměškům. A pokud chcete opravdu jít v pravdě a říkáte pravdu a káže se dost, tak někdy se i křesťané posmívají, že to přeháníš a pořád o tím nemluv. A však Bůh nám to odpustí, však David taky zhřešil a tak dále, ale to je špatně. Samozřejmě byly nám tyto příběhy dány do církve, napsány, abychom se tímto prostě chránili. Ale toto já nemůžu dělat, protože toto bude to největší takový, až to citový, že budeš vnímat duše, že ti dělá zlé a i někdy, že tak, jak byla trápena duše Lotova Sodomě. Třeba jo, to je taky. Jako nic se mu nedělo, žil celkem dobře i na vysoké úrovni, že? Sodoma byla jedna z, prostě z nejbohatších, to byla prosperující město, právě proto, když už člověk má všeho dost až moc a začne se už moc bavit, radovat a už si toho moc užívat, tak právě nepotřebuje pána a právě padá do takovýchto věcí. No, tak to přesně je. A proto potom tito věřící, kteří ale nechtějí tomuto propadnout, a i když mají ty věci, děkuji za to Bohu, nenechají se strhnout, tak budou čelit posměškům, dokonce i mezi věřícími, budou zakoušet i zármutek, když uvidí zavržení pravdy od většiny lidí. A i mě to kolikrát, já potkávám lidi, kteří už nechodí do sboru, nejsou třeba nějak v odporu, ale úplně totálně mluví nesmysly. Ale kdo ví, kdo tu Bibli napsal, ale kdo to, taky úplně, že hledíte, přitom dřív se modlili, bojovali za věci, postili se, prostě byli první linii a najednou tohle. To je tak rychlý, proto je potřeba stále být obezřetný a na každý den se posilovat a nechávat se chránit Boží milosti a svatou krví Ježíše Krista. Takže dál. 1. Petr 1.18 říká, víte přece, čím jste byli vykoupeni, ze svého marného způsobu života, z děděného po předcích. Nebylo to pomývými věcmi, stříbrem ani zlatým. Teď budu mluvit celkem dost těžký téma. Chci říct, co vlastně se stalo na kříži. Není na to tolik času, že bych to rozebírala, ale proti tomu to taky v duchovním světě velmi, ne aby se to úplně prostě říkalo, kázalo, ale budu mluvit o tom, co pán udělal, co je to sedminásobné prolití krve. Ale než se k tomuto dostanu, protože jsem to přečetla, že od tohoto nás pán osvobodil, co se stalo vlastně, že tady je to Janés a Jambres, tak jsem si to tady ještě chtěla bych vypíchnout, tady tohle. To byli vlastně ti čarodějové, kteří když Mojžíš měl vyvádět Izrael, tak dělali ty, vlastně ty znamení, že? To, když tam hodil hůli, oni taky prostě dokázali z hole udělat hada, ale Mojžíšova je prostě sežrala a tak dále, tím se nechci teď zabývat, ale chci říct, tito Janés a Jambres, když vycházeli z Egypta, oni šli s nimi, Izraelci, někteří šli i Egypťané odešli, to není nikde psané, že by to, a tady, protože se to tady zmiňuje. Proto, když potom se stalo, to je to, že spoustu lidí se nás obrátí, nebo uvěří, jde do toho vyvolení a že půjdeme po té cestě, a i když to neměli jednoduchý, než prošli, že tím mořem a pak na poušti a tak dále, ale když vlastně potom musel jít Mojžíš a pro desatero, tak co udělali, když dlouho nešel?
když šel nahoru, co udělali? Na popu tady tohoto Janese a Jambrese udělali zlatý tele, protože tito čarodějové se z toho neosvobodili. Oni to jenom potlačili a pokračovali a šli, vlastně protože viděli ty věci, co se dělí, a takových křesťanů je hodně. Že vlastně potlačí se některé ty věci, které dřív dělali, nečinili pořádně z toho pokání, nejsou vysvobozeni a potom chtějí, když odejde ta autorita, nebo prostě zrovna jak to bylo, tak dokázali strhnout tyto lidi na svoji stranu a dokonce je vedli k omámení takovému, že udělali tele a začali se klanět modle. Proto je tady, že toto bude v posledních časech. Proto se odtrhne více lidí od církve, dělají si nějaké svoje podle svého vidění, svoje výklady, polopravdy. Od tohoto se nejvíce chraňte a modlete se, ať nás Pán chrání od falešných a živých proroků. A to není jenom to, že někdo řekne, to se stane, tak to bude. To může být i člověk, který stojí za kazatelnou a dají vám, budu vykládat nějaké polopravdy a začnu to nějak, to a prostě já můžu to do vás naset. A to každý jeden, to platí i pro vás, když s někým mluvíte a vyučujete ho, máte kolem sebe lidi, bavíte se s něma, tak jak oni nebyli ve vedoucí pozici, ale vidíte, jak se do toho rychle dokázali dostat, protože měli vliv a uměli s tím jednat. Takže buďme obezřetní a tohle, to čarování, tu manipulaci a tohle všechno, dávejme na toto pozor. Proto je taky napsáno tady, že ale dále nepostoupí, neboť jejich nerozum bude všem zřejmý, jako byl i nerozum o něch dvou. Takže týká se to těchto lidí, kteří byli stále toho ducha Egypta a ještě k tomu tady to čarování, okultismus si nesli sebou, i když byli s Božím lidem. Nastala slabší chvíle a dopadlo to, jak to dopadlo. Takže proto jedině pouze Ježíšovou krví jsme mohli být vykoupeni z našich hříchů, našeho bláznoství a temnoty. Proč vlastně krev? Když se člověk na tím někdy zamyslí, už to berem tak, jak, ale když to slyšíš, nebo někdy ty rituály, ty zvířecí, mě to prostě, to, pane, proč to tak muselo být? Já mám ráda zvířata. Ale jo, jako, jo, že takový určitý, že předobraz těchto věcí, když to dělo se to, ale že Ježíš, starý zákon nám dává jasnou odpověď k tomu, proč krev, proč? Život nebo duše každého těla je v krvi. A i velekněz musel při tom obřadě, když šel do svatyně svatých, 7x říknout krev zvířete, že kolem slitovnice na tu stranu, na tu, udělat obřad. A to je vlastně už takový ten proroctví, nebo pro nás už toto, co udělal Pán Ježíš. Pán Ježíš 7x prolil krev, až tělo bylo úplně bez krve. Toto všechno muselo být, to je ta bezvadná oběť, bez vady a bez viny. Doslova vylil svoji duši a smrt. Tak jak když museli být kvalitní kusy zvířat být jako na oběť, a to byly opravdu krvavý jatka, to bylo strašný. To muselo být strašný, že když jsme vlastně chodili i do školy, nebo jsme byli v Izraeli, ale na tu biblické přednášky, tak se to tam hodně i promítá, jak to vlastně bylo, když to byly potoky krve. Když to vlastně z těch kněží to byly řezníci, to bych nechtěla dělat. To je hrozný. A myslím si, že na dnešní dobu, kdy se tak ty zvířata, to je úplně, že by to bylo. Jo, ale toto všechno vidíte, co Bůh udělal pro nás ve svém synu. Proto někteří lidé dokážou napadnout tady kvůli tomuto i slovo Boží. Ale prostě to bylo, je to a musíme to respektovat. Když to Bůh rozhodl, tak to tak rozhodl a bude to tak a bylo. Takže za prvé, potil se krvavým potem. Za druhé, byli ho do tváře pěstmi a holemi. Třetí, byl bičován římskými dutkami. Za čtvrté, rvali mu fousy. Za páté, vrazili mu trny do kůže na hlavě. Jeho ruce, šestka, a nohy byly probity hřeby. A za sedmé, jeho bok byl proboden kopím. Všecko to, co bylo i vlastně prorokované, to se stalo, ale bylo to strašný. Člověk nad tím musí zamyslet, že to není jenom tak, že zemřel Pán a co on. On to udělal z lásky k Bohu, k poslušnosti k Bohu a z lásky k člověku. On byl bez vady, bez viny, tak jak muselo být i to zvíře kvalitní, dano, aby prostě ta oběť potom se samozřejmě i sekalo na kusy. To je pro nás to, že Bůh není sadista, aby jsme dali, když chceme zapálit ohněm Ducha Svatého, že jak nám říká, vydávejte svoje těla Bohu na oltář, tak to je i to byl předobraz, tak to není tak, že zvíře se dalo živě, aby se zapálilo, zvíře se taky zabilo, museli si udělat ty rituály a rozsekalo se na kusy a to je to, že i my se takto takzvaně sekáme na kusy v tom, že se proměňuje náš charakter, že umírá
jedna škardá vlastnost nebo nějaký zvyky nebo něco jedno po druhém, že se takto vydáváme, aby mohl přijít oheň. Protože pokud žijí ten dvojitý život, tak jak jsem tady četla, ještě se k tomu dostanu, tak Bůh nemůže tam dát ten oheň. A oheň Ducha Svatého očišťuje, ospravedlňuje, on nás uschopňuje a oheň Ducha Svatého i očistí to, co do každého jednoho bylo dáno, ale za tu dobu, co chodíme, sloužíme, žijeme s Pánem nebo i tak prostě, tak dáváme kolikrát na ty dary, které Bůh do nás dal a na ty schopnosti svoje zkušenosti, nalepíme tam něco, co už jsme si zvykli a to někdy už nejde. Někdy je potřeba to očistit a to, když přijde ten oheň Ducha Svatého, tak vlastně to očistí a zase se pozvedne to, co tam vlastně Bůh dal a nebude tam přilepený to naše já, jak jsme si zvykli a tak dál. Chápete mě, o čem mluvím? To je ono právě. Takže pouze krví Ježíše Krista a přitom to si musíme uvědomit, jak dílo kříže ukazuje míru jeho lásky. To je ta cena, kterou za nás zaplatil. Stálo ho to všechno, co měl. Proto je i, že ne stříbrem, ani zlatem, ani všemi drahokami tohoto světa jsme byli vykoupeni. Nebyli. Byli jsme vykoupeni touto nejzácnější krví, která se nedá popsat, ta její hodnota. Takže buďme vděční, co Pán pro nás učinil a stále činí. My už to máme vlastně jednodušší, že ale s úctou a láskou berme jméno Ježíš do svých úst, s úctou a láskou berme s takovým respektem, svatou krev, když se modlíme a děláme tu ochranu hranici, není to automaticky a nemůžeme to brát tak, jak když si ráno každý den třeba vařím kávu, že to je automaticky samozřejmě. Takže buďme vděční a proto chci říct, jak začne normální režim, tak vás pozbuzuji každého jednoho. V uvozovkách nastartujte do církevního režimu. Bůh nás povolal do společenství s ním a mezi sebou. Protože, a to platí, a teď přečtu Boží slovo a něco k tomu řeknu, Židům 10.25. Nezanedbávejme své společné shromažďování, jak mají někteří ve zvyku. Nýbrž pozbuzujme se, a to tím více, čím více vidíte, že se ten den přibližuje. Řecké slovo zanedbávat pochází ze tří slov. A to slovo znamená mimo, dole a vzadu. Já toto chci pozbudit vás kvůli tomu, protože nezanedbávejte shromáždění. Mnoho lidí říká, jak jim chybí už shromáždění, jak se těší a vyhlásí se modlitby a oni nepřijdou. Jak je to možné? I toto je shromažďování. Nejenom si sednout a nechat poslouchat svoji duši, že jí dělá dobře, jak se pozbuzuje, nebo jak jsme spolu, jak zpíváme. I toto je ono, na to bych chtěla poukázat, to jsme se právě domluvili s Radkem, že toto bych mohla říct, s tím, že anděle vám Radek vzkazuje, každý jeden máme anděle, a i ty služební, a i ty, které nám Bůh dal, když jsme se znovu narodili, a i když nejsi přímo nějak ve službě, ve chvále a tak. Ale máš Boží anděle a ti rádi chodí do církve. A jim to chybí. A jim to chybí, když ty najdeš. Samozřejmě někteří nemůžou ještě, nebo jsou vytížení, ale nenechte se oklamat, protože pokud chceš jít dopředu a nahoru, tak tvoje rozhodnutí je velice důležité, protože jestli budeš zanedbávat, nezanedbávat, protože když budeš, tak se nemůžeš posunout. Samozřejmě všechen růst, cesta dopředu a nahoru, je o našem smýšlení, o našem mluvení a o tom rozhodnutí. A tady je právě, že mimo, dole a vzadu. Mám k tomu něco říkat? To vůbec není potřeba vysvětlovat. To nám říká slovo Boží a v řeckém slově toto tak je. Takže buďme pozbuzeni tím, že když budeme moci chodit do shromažďování, nezůstávejte doma, vy, kteří můžete, přicházejte a modlete se. I to, jak to řekl Tomáš, tady v Brně to máte teda jednodušší, protože tady jsou veliké prostory a hodně a v každém je prostě technika. Takže ať jsou děti tam, nebo jdete tam do té místnosti kanceláře, nebo jdete tam, kde je bufet, všude je spoustu prostoru, kde se může dodržet zatím ten od sebe odstup, za prvé, a za druhé slyšíte to slovo a můžete prostě být. To je dobré, my to prostě máme horší. My kvůli tomu nemůžeme právě udělat tu neděli, protože jsme tam namačkaní ty neděle a je tam málo prostoru. A já věřím, že brzy se věci pohnou a bude to větší, prostornější, vzdušnější a tak všechno, jak se modlíme. Takže toto bylo k tomu Božímu slovu, ale já budu navazovat, že končím, co jsem řekla, to kázání tím, že skončím sbírkou, ale navazuje to na to, co jsem řekla. Sbírku. Teďka je to jako sbírka, když to řeknu, ale je to tak. Koloským 3:15-17, to jsem říkala i minule a já to navážu. Pokoj Kristův, ať rozhoduje ve vašich srdcích, k němu jste byli povoláni v jednom těle a buďte vděční. 17. verš. A všechno, to všechno dávám na to důraz,
Cokoliv činíte slovem nebo skutkem, čiňte ve jménu Pána Ježíše a skrze něho děkujte Bohu Otci. Amen. Takže když tady všechno, takže všechno, cokoliv činíte slovem nebo skutkem, čiňte ve jménu Pána Ježíše. A teď jsem si vzpomněla, že jsem ještě něco chtěla říct a já to přečtu, protože to nemůžu nechat s Efeským. Ale napřed vám řeknu tady to svědectví a když na to zapomenu, tak mě to prosím připomeňte, že já jsem chtěla navázat na ty poslední časy ještě něco s Efeským. Takže když je tady všechno, cokoliv činíte slovem nebo skutkem, čiňte ve jménu Pána Ježíše. Proto říkám, není to jenom k té sbírce. Ale je to i přesně to, jestli budu poslat nějaký videa, jestli budu nějaký lidi ovlivňovat tak, že je vystraším. A já vám něco řeknu. To bylo zrovna v tu dobu, zpátky, když ještě to bylo asi, jak začala ta, se to tak hodně utahovat, jo, jak začali lidi skupovat věci v obchodě a i někde a tak. A já jsem tomu nechtěla dávat nějak prostě vůbec nějak tomu pozornost, nebo jsem se snažila, když už na internetu na mě něco vyběhlo v nadpisu, říkám, to nepotřebuji vědět, tak jsem to přešla. Ale stala se taková věc a možná, že vám to taky hodně lidem přišlo. A bylo to zrovna týdny, jak jsme se ještě každý večer, možná, že to děláte teďka, ale modlili od 7 do 8, že? A vlastně modlitba, tak a ještě byly i ty půsty a tak dále. To je, a teď bylo dobré, že my jsme se s Radkem pomodlili a prostě všechno tak, ne, tak bylo tak dobře. Teď jsem si sedla a říkala, a teď se podívám a měla jsem tam nějaký vzkaz na Messengeru, tak jsem si to pustila. Ahoj lidičky, hej, máme maminka nebo tetička, nevím kdo už, když to tak zlehčím, už to nepamatuju. Na ministerstvu potvrdila, že budou zavřeny všechny obchody, rychle si běžte nakoupit, od pondělí to začne. Jo, že bude všechno zavřené a úplně tak jako, tak jsem tomu nedávala, jako jo, jsem to vypla. Za chvíli mě to přišlo po druhý, přišlo mě to dokonce až z Afriky, že to tady bude. A teď jsem tak už jako, trochu jsem se začala spochybňovat a říkám, ne, a Radek si tam, myslím, pustil zprávy jako, nebo něco tam, jo, a najednou telefon. A jedna sestra, kterou mám velice ráda, já si moc vážím, jo, ale to bylo ještě, ona, Maruško, já vím, že to nechceš, aby jsme to posílali, že jsi to říkala, ale já ti to musím říct. A teď mě to řekla dramatickým způsobem, což bylo úplně ještě horší. Já už si jdu nakupovat, bude to, protože z ministerstva to potvrdili a tak dál. Já bych chtěla požehnat tuto sestru a hlavně pozbudit, kdo toto dělal a čiňte z toho, prosím, pokání. Jo? A teď já jsem stála, už jsem byla oblečena, jakože jsem se převlíkla a do domácího a Radek říkal, co je? Já říkám, ty, podívej se, co toto je, já si půjdu, jde mě peníze, jdu nakoupit. A Radek říká, prosím tě, a já říkám, nemám to někomu ještě říct, mě to... Toto vám chci říct, jak to má vliv, jo, jako říkám, to by měli, já zavolám Mildum, Vaškům, tam zavolám, děti, to jsou přátelé, holky, jsou furt v práci, nemají doma nakoupeny. Úplně jsem to do toho tak, a Radek, no to nedělá teda, to nedělá. A prostě jsem, teď jsem, jak jsem o tým mluvila, tak bylo vidět, jak on byl v klidu, jak jsem ho zpochybnila, teď stoupl a šel asi do té peněženky, že teda asi půjdu nakoupit. A říkám, aspoň holkám, když oni jsou furt v práci, nemají čas, pak přijdou, já jim to zavezu. No, můžu vám říct, jak toto prostě se rozjelo ve mně. A teď ten Radek stoupl, vytáhl peníze. A já jsem se převlíkla a jela jsem do obchodu. Za celou dobu jsem toto neudělala, ale velký nákup. Já jsem nakopla i vepřový konzervy, který nejíme. Těstoviny, který dělám jednou za měsíc. Prostě to prostě bylo hrozně mlíka. Já nevím, co jsem nakopla, i takové věci říkám, no to by bylo. Prostě tak jsem se do toho nechala namotat. A já jsem s tím přijela úplně upachtěná, jo, a byli tam i nějaký lidi a mě byla i potom hamba, když jsem stála před to pokladnou, říkám, to je tak blbý, tak jsem na ty lidi tady hleděla, co vždycky nakupujou a teď jsou to tady. A teď si vemte, co jsem tady četla a všechno, cokoliv činíte slovem nebo skutkem, anebo předtím je tady pokoj Kristův. A já jsem ještě o tím kázala tady. Jo? A já potom vidíte, že co se stane, tak jsem si ten pokoj ten nechala pěkně vzít. Letěla jsem nakupovat a takových lidí bylo víc, jako, že, kteří to ještě potvrzovali, ale nejhorší bylo, že, jako, že jsem ještě že jsem nevolala těm druhým lidem, protože bych se zase ztrapnila. Já jsem to zavolala jenom jedné kamarádce a mé dceři. A Markéta pak říká, mamo, prosím tě, to já jsem fakt na tým chvíli přemýšlela, jsem mě nemohla sem spat, ale samozřejmě nikam nešla, že už byla z práce unavená a říká, no já říkám, však já nakoupím. Ale co tím to chci říct? Doteďka tam ještě ty zásoby některé máme. Jo? Jakože, když jsem pak řekla Markétě, nechci si vzít tu vepřovou konzervu, například mami, teď víš, že jsme to nikdy nejedli, tak nevím, no. Takže to tam bude. Jako, musela jsem to dát až do sklepa, já nemám špajsku nějakou velkou, takže ve sklepě v bedince jsou naskládané konzervy. Tak já to říkám, fakt je to už na zasmání, ale je to i na ostudu. Jo, že jsem se nechala takhle zmanipulovat. A co bych chtěla říct? Spoustu lidí takhle toto udělá, ale neřekne ani nikomu promiň.
A to je právě to, co jsem chtěla na to upozornit. A někdy nestačí ani promiň, ale čin z toho pokání. Já jsem jednou rozeslala, taky jsem se nechala, a to jsem opravdu skoro doufám, že každému napsala, omlouvám se, že to bylo takový, že jak se máme desinfikovat a všecko, a to potom rady říká, to se snad budu sprchovat v sauně nebo co, jakože přijdu dom jako do dveří a celkově, a takže jakože to byla, pak jsem si to pořádně přijde a říkám, no to je fakt uvalený, jako všecko, vydesinfikovat boty, kabelku, vlasy a tak dál, prosím vás, jako, že některé věci úplně, no vlasy, když někdo nemá, tak to má dobrý. Poznámky, jakože, ale toto je přece nesmysl. A toto jsem rozeslala pár lidem a pak jsem radši napsala, omlouvám se, že jsem se nechala tím uníst. A proto vás si všechny pozbudit, nedávejme tomu zlimu, ať se nám nesměje, ať nespochybňujeme ani ti lidi, kteří prostě mám ráda, tak je radši to neposílejte a vůbec to ani nemluvte. Takže já chci říkat, sami, abyste se podívali, až nejlepší bylo, já vím, že nechceš, aby já jsem na to řekla, neposílejte mi to. A já vím, že to nechceš posílat, tak ti radši volám. Takže to bylo ještě lepší. To bylo ještě lepší, takže jsem si uvědomila, že vidíte, jak zpráví i to, že ten tón, když do toho dám, jo, a že jsem ještě měla, tak mě to tonutilo, že jsem to přijala, že to musím říct všem, protože mě na vás záleží, abyste se šli prostě nakoupit. Ale to je totálně mimo tady proti tomu Božímu slovu. Od modlitba Otče náš v Lukáši 11.3 je, co tam je? Náš denní chléb nám dej každého dne. Amen. To je, jak když měli sbírat manu každý den. Takže a ne dopředu, tam není napsaný náš denní chléb, nebo dej nám chléb na věky a na 14 dní dopředu a na zásoby do sklepa a tak dále. Je to tam. To, já samozřejmě můžeme to vzít, že i denní chléb je slovo Pánovo a je i to, co potřebujeme ke svému životu. Takže tímto fakt jsem vás chtěla i pozbudit, ale že vidíte, jak Majka ujela. Ale já děkuju Pánu, že je milosrdný. Já říkám, stydím se za to, ale že bych se musela zahrabat jak ptros hlavou do země, to ne. Protože vím, že mi to Bůh odpustil a pokračuju dál. A já tady toto říkám vám pro ponaučení, protože v Lukáši 18.27 je pro Boha je vše možné, co je pro člověka nemožné. Můžete na to říct amen? A toto mám závěrem, ale ještě to nebude závěrem, protože pak přečtu ještě z toho Efeským, ale abych dokončila tu sbírku a pak se vrátím ještě trošku k tomu, co jsem tam říkala, že závěrem bych chtěla každého i sebe pozbudit, abychom si uvědomili, že problémy jsou jen dočasné a podléhají změnám, ale Bůh a jeho slovo o vítězství je navždy neměnné. Buďme zdravě sebevědomí lidé, ne soběstřední, ale takoví, kteří dobře prezentují svým životem Boha. Jsme povolaní, abychom žili příkladným životem. Pokud se nám prostě nedaří, tak je potřeba do tohoto volat Pána. Můžete na to říct amen? To přesně je ono. Takže vidíte, prezentujte, myslíte, že to byla prezentace, něco vám tady vykládám, to je vlastně hřích. Jako ono to vypadá banálně, však co, no tak si šla nakoupit. Ale já jsem vám tady říkala něco a pak za pár. A ještě to, ten paradox, že se člověk postí, modlí a po modlitbě vám někdo zavolá, už předtím teda to začalo těma dvouma, že to přišlo, jo, a nechala jsem se takto ovlivnit. Takže ne. Toto ať je daleko od nás, takže nenechte se oklamat a nelžete jedni druhým. Ano, je to na zasmání, však jsem to odlehčila aspoň, že? Takže teď ještě jenom bych chtěla se vrátit k tomu právě, co jsem tady mluvila o těch křesťanech posledních časů. Tak to jsem říkala Efeským, si přečteme, to bude už úplně závěr, 4.22. Odhoďte už svůj dřívější způsob života, i to staré já, které je zkažené a plné klamných tužeb. Se omlouvám, že to čtu až teď, ale mě to došlo ráno, kázání jsem si dělala včera, že se to tam ještě bude hodit, že jsem to četla, tak říkám, ano, já si to, ale nezapsala jsem si to, takže čtu to z mobilu. Odhoďme tedy lež. Tak vidíte, nakonec to asi tak mělo být, protože se mě to hodí tady i do té sbírky. Odhoďme tedy lež a každý říkejme jeden druhému pravdu, jsme přece udit jeho štěla. Tady má odpověď ten bratr. A čemu mám teda věřit? No určitě ne tomu, že budeš naočkovaný a budou ti dávat do toho čip teď. Jo? To jedno může být, ale nemusí to být teď. A proč by to mělo být? Prognózy a tady tyto věci jsou zatím dohady a určité věci. A proč se tím mám strašit, co bude? Co jsem říkala minule? Ne, že se nemáme připodobňovat v Božího slova vlivu ducha tohoto světa. A duch tohoto světa právě stále do našich myslí nutí to, ty myšlenky cizí. A já jsem si nechala vlastně vnutit i ty myšlenky té sestry, které ona přijala taky skrz to slyšení toho videa.
ahojte lidičky, ještě si to užijte, utíkejte nakupovat. To bylo tak příjemný hlásek. A už ten den, když to ještě řeknu večer, my se díváme na zprávy 24 spíš, tak tam už bylo, že vlastně si lidi mají dát pozor, že chodí nějaký video tady s tímto a že bude ta žena stíhaná. Ona potom za pár dní se sama nahlásila. Jo? Takže vidíte, že to vyšlo najevo, ale kolik lidí se tím nechalo oklamat, včetně mě. Takže ahojte lidičky. Pokračujeme. Teď se mě to tady zavřelo. Hněváte, když se nehřešte, skroťte svůj hněv, než slunce zapadne. Takže vidíte, že hněvat se můžeme. Jako je někdy opodstatnělé. Já jsem byla pak naštvaná i na sebe. A musela jsem to taky právě zhodit. Ale skroťte svůj hněv, než slunce zapadne. Nedávejte místo ďáblu. Zloděj, ať přestane krást a začne pracovat. Ať se slušně živí s vlastníma rukama, aby se měl oč podílet s tím, kdo má nouzi. A ono to případně, proč nám toto říká Boží slovo, když jsme věřící, přece už zloděj by neměl. Ale pamatujete si, co nám bylo řečeno, jak v Africe, Radka jak slouží, že říkala, tam lidi uvěří a žijí si totálně svým životem. Když kradl, tak on krade dál. Když žil s ženou nahromadě, on tam s ní žije nahromadě, dokonce pastor. Když prostě lhali, tak lžou dál. Ale no, jako vzali jméno Ježíš a navíc tady tyto věci. Takže to je ono taky. Z vašich úst, vidíte, tady toto, ať nevychází nic zlého, vaše slova, ať jsou dobrá, posilující tam, kde je potřeba a užitečná těm, kdo je uslyší. A nezarmucujte svatého ducha Božího, jehož pečeti jste byli označeni ke dní vykoupení. Podívejte se, z vašich úst, ať nevychází nic zlého. A když tady je vlastně, že máme vydávat slova, dobré slova, které budují, nemáme mluvit prázdné řeči, a to jsou taky všechno prázdné věci, které přijmeme. My kolikrát lidé, a máme k tomu sklon, více přijmout tu lež, co nám řekne cizí nebo média, než co říká Boží slovo, než bychom se na to podívali, než bychom se za to pomodlili. A vlastně toto je přesně o tom, čem mluvím. Takže nezarmucujme ducha svatého. Já jsem musela činit ráno i pokání právě z toho, pane, odpusť mi, že jsem tě zarmucovala, když já nemůžu takhle jít kázat. To přece, já jsem byla ráda, že mi to Bůh ukázal. Ještě, jo, jako prostě, že Bůh s námi tolik trpělivosti, o nás používá, když jsme tak nedokonali. Není to úžasný? Je to úžasný. Haleluja. Podívej, veškerá hořkost, hněv, zuřivost, křík i urážky, ať vás opustí spolu s veškerou záští. Buďte k sobě navzájem laskaví a milosrdní. Odpouštějte si navzájem, tak jako Bůh Kristu odpustil vám. Můžete na to říct amen? Takže tímto potvrzuji to slovo, které jsem řekla, co je to vyvolení, když to zhrnu, že vyvolil si Bůh každého, a i ti, kteří ještě nepoznali tu pravdu, na každého Bůh čeká a volá. Ale povolání už nepřijímá každý. I to, kteří jako do toho vyvolení vstoupili na tu cestu, tak je důležité jít dál a jít v pravdě, čistotě. A proto opakuji, tak jak jsme skoro každou neděli tady s Radkem řekli, já jednou, teď to říkám po druhý, Radek dvakrát asi, že dělejme v těchto časech tak, aby toto až všechno skončí a takzvaně půjdeme do normálu, aby jsme se za to nemuseli stydět. Proto vám tady říkám to, co jsem udělala, že vlastně to teda opravdu je na hambu a něco říkat a pak to nežít, je to škoda, že vlastně tím neguju slovo. A potom, když se to stane, tak víte, to člověk se i tak stáhne a i cítí takový se divně, že v tu chvíli takový to zdraví, sebevědomí v Ježíši je taky na nule, že? Že člověk udělá nějaký zlý rozhodnutí a pak řekne, to je teda trapas. Jo? Tak já vás chci pozbudit, abyste měli požehnaný zbytek neděle. Jsem vděčná za to, že jsem mohla to slovo říct, že věřím tomu, že to, co je z ducha, že to ve vás zůstane a hlavně buďme vděční za všechno, co máme, chraňme svoje rodiny, dávejme si pozor a důvěřujme celým srdcem Hospodinu, na svoji rozumnost nespoléhej, ani já, a poznávej ho, na všech svých cestách on napřímí všechny tvé stezky a i moje. To je proklamace z přísloví 3, 5 a 6, protože když mám důvěřovat Hospodinu, tak prosím vás, dávejte pozor, co čtete, co si posíláte, já to znova říkám, protože můžeme s tím opravdu zhodit i svoji autoritu a prostě i před tím duchovním světem.